Smáčci, nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet. Vítám vás v dnešním díle. Pojedeme na štiky, pojede s náma mistr světa. My tady jenom... Všechno mám. Jo, my tady jenom dokupujeme poslední zvláštnosti všechno na štiky. Všechno ne, pánové, všechno nemáte. Dnes mám ještě jednu specialitku, na to mi to bere vždycky nejvíc. Já se omlouvám, já dneska s vámi nejedu, mrzí mě to, ale půjčte si to, já musím to vodit do školy. Dostali jsme zprávu, že kluci tady kryli obrovskou štiku. Teda to je kousek. Neskutečná. Kolik měří? Metr. Patrně. No to je... Neuvěřitelné. To je úžasný. Jak dlouho si dál? 10 minut asi. Byla blízko brehu hned na takové hráně, tuto jsou samé hrány. Hele, už ti teče krev, veď? No jasně. Už ti kousek. Už ti rafla. Ta polkne dvoukilovýho kapra. To je dobrý. Puštíme, no, krásná je opravdu. No jdeme. Ať tam nezahučíš. Pojď, krásavice. Krásná, já gratuluju. Pravdu. Gratuluju. Já bych se podíval, na co se chytla. To je ten wobbler. Nadžerka. Imitácia šťuky. Pomalý, otapavý wobbler. Jo. Navedě si ho do hlubky, do jaké potřebuješ. A potom trháno džerkuješ. Neskutečně dráždivý pohyb. Do čisté vody fluorcarbon. 65. Ono to bude v podstatě fungovat podobně jako takový ten džerkový dráž, že se to nebude jo, tolik chlupat. Přesně tak. Jdeme taky na to. Chceme taky chytit velkou. Petru zdar. Petru zdar. Tak měl čekat u bílýho stromu, strom tady je, a Michal nikde. Hele, tady je, ale neví o nás. Oni totiž vláčkaři, jak vidějí vodu, tak se úplně zblázní. David by o tom mohl napsat román, že jo? O tom bych mohl vyprávět. Pískni. No tady kluci. Čau. Tak Rudolfe, tohle je Michal Tichý, můj dobrý kamarád, dvojnásobný mistr světa, často vítězí i v lize. Fakt? Výborný vláčkař. Tak ahoj. A to Rudo. Čau. Kde to? Já jsem asi tři záběry. Chytám tohle slidera. No. Je to vlastně jerk, přirozeně imituje rybičku. Jasně, a znáš nějaký fikl, abych hodně nachytal? Musíš chodit na ryby, hodně. A jo, tak to je ono, že? Tak to vyzkoušíme, ne? Vyzkoušíme, pojďme chytat a něco chytíme. Pěkná. Kde ti to vzala? U dna? Takhle takhle vzal. No, u dna. Jak jsi to tahal? Přerušování. To znamená pustit na dno a dopadnou na dno, cuknout, co skočí. Tak jo, díky. Gratuluju. Díky. Pěkná. Potěšila. Prosím tě, co to tady máme za zvláštnosti? Máme tady vlastně všechny možné džerky, které se dají použít pouští. Jerk je vlastně wobbler, který je bez lopatky a ten přirozený chod té nástrahy dáváme my. Mm-hmm. Ne, to vlastně ta lopatka jako klasický wobbler. Znamená různým podsukáváním. Tak, přesně, podsukáváním. Po tu dobu to je daleko zajímavější než vlastně klasický wobbler. Jsou různý typy těch jerků. Jsou plovoucí, potápivý, potom jsou takzvaný vznášivý, to znamená ten plovoucí, ten zůstane plavat na hladině a díky svému tvaru se může lehce pod tu hladinu zanořit, ale když ho povolíš nebo zastavíš, tak vyplave na hladinu. Ten potápivej padá až ke dnu, to znamená, si ho můžeš nechat dopadnout na dno a pak ho vlastně vystřelíš nahoru, on takhle dopadne. Některé ty džerky, když propadají,
tak se takhle vrtěj. To znamená, i když ty přestaneš navíjet, tak pro tu štiku se tam děje nějaký pohyb a ono na to zautočí i v okamžiku, kdy máš pocit, že se s tou nástrojou vůbec nic neděje. No a pak jsou ty vznášivý, kdy ti klesne do nějaký hloubky a tam v podstatě v té hloubce pomaličku ale klesne a tam už si ho taháš. Já teda mám nejlepší zkušenosti s těma půlelejma. Ty se vrtěj úplně nádherně. Je to opravdu to v té vodě. Pracuje úplně úžasně. No to když koukáš, to máš pocit, že to je opravdu rybička. Úplně se rybička. Tu krásně vrtí. A je tam. Jak důležitá je barva? Oproti samozřejmě třeba, které reaguje na pohyb, tak ta štika, u ní je ta barva velice důležitá. Třeba v podzimních měsících volíme takový ty varianty víc vlastně zářivý. Dráždivý. Dráždivější, ano, přesně tak, děkuji. A není to do našich vod až moc barevný jak papoušek? Určitě ne, jako kolikrát už jsem se setkal s tím, že právě taková nástra, takováhle barva je daleko účinnější než třeba ta přírodní barva. Jako. A ono se kolikrát vyplatí, když třeba vidíš, že ta štika ti zautočí na takovýhle oblera nedobrého, nebo džerka, správně řečeno, tak pak třeba i změnit barvu. Určitě, určitě, no. Ale radikálně změnit barvu. Radikálně, to znamená třeba z takovýhle jít do nějaký opravdu úplně tak. Přírodní. Přesně tak. Protože tadyhle na tom už se zradila, zjistila, to není k žrádlu, tak určitě. Něco úplně jiného, protože hlad má. A určitě volit takový přírodní barvy v závislosti na té lokalitě, v jaký se zrovna chytáme. Takže pokud na té lokalitě je větší množství, větší výskyt plotice, tak volit spíš takovou tu plotici, jako jo. Třeba oukle, to je ideální vlastně wobbler na těch řekách a tam, kde se vyskytují ty oukle, protože ty ryby na to jsou zvyklé. Mm-hmm. Jasně, a když je voda zakalená, tak světlejší? Tak když voda zakalená, tak spíš volí takovýhle barvy, anebo naopak úplně ty, aby se to blejskalo v té vodě a v kalnější víc agresivnější. A velikost? Chytáme štíky, které má 40 cm na takovýhle wobblery. A chytneme metrovou šíku na maličký oblera, takže... Třeba na takový doho. Třeba na takový doho, přesně tak, přesně tak. To je a veme to metrovku. Kloušťovej, výborný obler tohle. Ale myslím si, že určitě není potřeba se bát té velikosti, určitě, protože když ta štíka je hladová, tak 50 to do toho spakuje jako nic. Chce to zkoušet. Zkoušet. Některý tyhle ty džerky, když se plynule tahnou, tak jedou v takovýchhle velkých obloukách. Radim Přepelka, určitě dobře znáš. Na labi chytá na tyhle ty nástroje slunce. Nahodí to co nejdál do velkého opadu, nechá to dopadnout na dno a plynule táhne a ten wobbler dělá takovej dlouhej, táhlej, plynulej pohyb. Opravdu, když to táhneš uhladěný, tak vidíš, jak za tou nástrahou jdou víry, takže skutečně ten slunec to musí vnímat na velkou vzdálenost. Navíc výhodu ta velikost třeba u toho potápí, že je hodně těžký. Že to labi se třeba přehodí celý a ty slunci tam na tom labi třeba reagují nejvíc na prostředku. A na tu štiku si myslím, že je lepší s tím opravdu podsukávat, aby ta nástra tak jako poskakovala. Tak. Když jdu na štiky, tak samozřejmě lanko. Určitě lanko. I když mám takhle velkýho. Kolikrát se nám stalo, prostě, že jsme měli veliký woblery, 20 cm dlouhý, ale to ukovník prostě před lankem. A jakou největší štiku ty jsi chytil? Já největší štiku mám 123 z Laponska před dvěma roky, kde vlastně jsme tam chytali s Davidem, natáčeli jsme a přímo u lodí mě to vzala štika na takovýhle popíka malýho. Otevřeli se lekníny prostě a to bylo nádherný. A tahali jsme to z kánoje, normálně z obyčejný vodácký kánoje, to byl zážitek, jsme jeli kilometr po proudu s tou štikou, než jsme jí zdolali. Potom do raketáku jsme ji dávali, do podběráku, do malýho. No, úžasná. Dokonce to snad byl místní rekord. Jsme se místní rozjeděli, rekord, jo. No. Oni říkali, jsme na tu vodu šli, že tam jsou ryby, já nevím, 7 kilo a my jsme odhadovali těch, já nevím, 17 kilo. No. Jo, tak oni na to koukali prostě, že taková ryba tam stále nežije. No. Taky dodatečná gratulace. Co tady máme tohleto? Tohle jsou přímo z lanka, které se určují na lov s džerkama. Když ty za toho džerka průce zatáhneš, tak on má poměrně dlouho dojezdovou vzdálenost, když ty už zastavíš prut a on by předběh to lanko a zachytnul by se háček za vlasec předtím. Jo? Tak to je vlastně vedle toho akorát a potom se vrátí zpátky. A ten drát, jak je tvrdý, tak se tohleto nestává. Jaký je tvůj názor na používání vlasce a šňůry pro takhle jakoby těžší přívlač na štiky? Spíš jsem zastáncem šňůry. A nemotá se to? Občas se stane, že ten wobbler se přemotá, když ho nahodím, tak se dostane takový to, že šnůra vlastně wobbler předhoní a dostane se za tenhle trojháček. Když vidím, že dopadává wobbler na hladinu, tak mírně posunu zpátky, šnůra vlastně vystřelí a wobbler dopadne. Jo, přibrzdíš tu šňůru. Přibrzdíš tu šňůru, jo, takže vlastně se potom nemotá.
Tak já teda jsem teď v poslední dobou spíš zase zastáncem vlastce a je to z toho důvodu, že mám pocit, že méně ryb mi z toho padá, protože přeci jenom ta šňůra je jako tvrdá. Řekl bych, že méně ryb zaseknu, ale zase mi jich méně spadne při tom zdolávání, tak ono každý má svoje. Proto já při té šňůře používám spíš prut, který má jemnější akci, že ten prut dokáže jiný prostě. Jasně, aby to eliminoval. Přesně tak. A když už jsme u těch technických věcí, lepší tvrdší prut nebo měkký, když jdu na velký štík? Na velký štíky, tak hlavně musím pevný tělo, aby dokázal vynést ty výpary ty velké ryby, ale zase i mější špičku, aby dokázal eliminovat právě to vypadávání těch nástrah, protože štíka, když je špatně chycená, tak prostě vypadne. No. Nevýhoda těch jerkových nástrah bohužel je, ale že se musí používat ty pruty většinou tvrdší. Obecně na ty jerkové nástrahy jsou to pruty, které mají řekněme do 2 metrů dílky a jsou hodně tvrdý. Jo. Když je to fakt tvrdá věc a je to právě kvůli tomu, že ty nástrahy váží třeba 60-80 gramů a je potřeba do toho hodně úplně jakoby řezat, aby se tu nástrahu rozpohyboval. No. Takže je to velice účinný na ty ryby, ale bohužel pak zase třeba není takový zážitek z toho souboje. No. Ale s měkkým prutem by se to rozpohybovalo prostě špatně. Takže já sleduju, jak pracuješ s tím prutem. Aby ten wobbler pořád tvořil dojem takový ty poraněné rybičky. Jo, ale jako vždycky na chvilku přesad, jo? Pocukávat a udělat pauzičku. Přesně tak, aby ta štíka měla prostor na tu pozorovat tu rybičku. Takže to třeba spadne úplně na to dno, takže je teplej, se ty štíky vyberou spíš u dna. Tady to zkouší vedle na popa. Jsem zdravý, jestli bude mít nějaký úspěch. Jo, tamhle, aha. A je lepší házet to na prostředek nebo podle břehu? Tak ryby všeobecně se drží spíš tam, kde je něco, nějaká překážka, že jo? No. Takže ta překážka může být jak prostředku, tak u břehu. Je potřeba tu lokalitu znát, kde se jaká hrana nachází, nějaký paře, strom. Tam u toho se drží rybičky a ty dravci prostě jdou. A je to velmi obtížný to nelupnout prvním hodem. No. Tak to na určitě, tu překážku, tak, že jo? Tak, přesně. Je, máš ještě nějaký způsob, jak... Hele, a je pryč. Přijela mi až k nohám a vzala mi to přímo tady. Ona se bude takhle vyrušovat s těma rybama furt. Byla velká, měla tak 50. My tady teoreticky v podstatě probíráme způsob rybolovu a on nám to furt kazí. Já se tam ruší. No, ale ono to dělá přesně tak, že to prohazuje podle břehu. No. A oni samozřejmě tam jsou najetý do těch kořenů, že jo? No, tady byly vidět ty štíky kolem břehu, no. To jsem se chtěl zeptat, když mě uvízne ten wobbler na nějaký větvi na dně, je nějaký způsob, jak to šetrně vytáhnout, aniž bych zlomil prut, urval wobblera? Tak hodně účinný je způsob, když se to uvázne, no. Tak to prostě vzít, našponovat to, jednou rukou a vystřelit tu nástrahu, jako prudce vystřelit a se šňůrou, protože vlastně to nezvládne tak dobře, ale šňůra většinou tady z 80% ta nástraha vždycky se z toho dostane. Jo? Takže... Jasně, a jak jsou takový ty uvolňovací foruchtinky, jak se to spustí po šňůře, taky se závaží? Ale musí tam být u toho loď, jo? No. A nebo prostě ten břeh musí být natolik svahovitý, abych ten porychtuň dostal k té nástraze. No. Já jsem takhle měl 3 a všechny 3 jsem utrh, tak jsem o tom začal hledat jiný způsob a vlastně... Takže přitáhnout, jo? Přitáhnout, ale... A pak rychle pustit. Tak, přesně tak. A je velký rozdíl, když tahneš třeba wobblera nebo sváčka nebo rotačku v té práci na vyjáku? Určitě, jako teď tu práci třeba dělá, když táhnu toho džerka, no. Teď to dělám tak, že to dělá celý wobbler vlastně tu práci, protože mám měkčí prut. Kdybych měl přímo džerkový prut, no. Tak s ním budu přímo pracovat vlastně s tou špičkou, jako jo, tu nástrahou. Uvedení toho smáčka, tam je to zase úplně jiný, tam je to potřeba nechat taky spadnout úplně na to dno a vyskakovat to ode dna, protože a taky jemně taky jemně. A možná asi jemnějíc než určitě, než tímhle, no, určitě. Ještě se zeptám na pruty. Je lepší měkčí, jako mám já teďka? No, vidím, že ty máš docela oproti mně teda tvrdší ten prut. No, já to mám nějakou vrací zátěž 30 až 20 gramů. A já mám strašně oblíbený tenhle prut, protože
Původně jsem ho koupil manželce na sumce, na vláčku, protože je lehoučkej a dokáže opravdu vynést takovou tu těžkou rybařinu. Když to veme sumec, tady 1,50 m. Hele, pardon. Hele, on fakt má rybu. Já byl zabil. Mám tam pěknou štiku. Na tu novou nástrahu. Viděl jsem ji. Jo, na tohle to. No, hele, viděl jsem ji, jak tady jezdí okolo. Krásná. Tak jsem nasadil tuhle tu povrchovku. A člověče jela zatím a vyrazila a sežrala to. Já se na to podívej, to bych, na to bych skočil taky. Mlíčák? Hmm, podle čeho jsi to poznal? Štíhlej a větší plouce má. Krásná štika. Pěkná. Tak, podržíme. Hele, už jede. No radost. Dobrá. Ty máš dost tvrdý prut, krátký. Je na schvál? Je to na schvál, protože ty nástroje jsou poměrně hodně těžký a vlastně je tam velký zatížení jak prutu, tak navijáku, tak se na tohleto džerkování používají tenhle ten typ navijáku, což jsou multiplikátory. A výhoda oproti smekacímu navijáku je ta, že tam není taková ta rolnička. Jo, že ten vlasec se přes nic neláme a jde přímo na tu špulku. Jo, to znamená, že se tam vlastně nemá co poškodit. Je tam jenom jednoduchý převod od kličky a může se s tím tahat opravdu těžká nástraha, a když tím potom takhle opravdu řežu, se říká vyloženě jakoby do toho seka, do těch nástrah, aby dostávali takový ty. A když se s tím nahazuje, tak to není na škodu? Na škodu to určitě není, ale prvních pár hodů, já bych ti nabídl, že to vyzkoušíš, ale pak bych to... Já už jsem to právě zkoušel, proto se ptám. Takže bych to možná nerozmotával. No. Ale to nahazování je úplně jiný než u toho smekacího navijáku. Tímhle tím se vlastně odjišťuje ta cívka. Když na to teď mačknu, nebudu to držet palcem, tak mi ta nástraha si jde dolů. A ta cívka se volně točí. Když to odjišťuju, tak tam vlastně na tom mám palec, takže tu cívku si rovnou držím. A v okamžiku, kdy nahodím, já takhle, tak v okamžiku, kdy mi to dopadá na hladinu, tak to přidržím palcem, přichytím. To znamená, je třeba sledovat tu nástrahu a v okamžiku, kdy vím, že už se dotknul hladiny, tak to přibrzdím palcem. Teď jsem to přibrzdil později a už se mi ten vlasec vlastně udělala tady ta taková lehká paruka. Já předvedu, co by se stalo, kdybych to nepřibrzdil vůbec. Právě tohle styl, když jsem já s tím nahazoval poprvé, tak jsem měl tyhle ty problémy. A musel si měnit celý vlasec. Opravdu se mi to zmotalo a navíc jsem nahodil asi metr před sebe. No. Já to teď předvedu teda... Byl jsem celý zabalený ve šňůře. Já to teď předvedu. V době jsem to nikde neskoušel a asi u toho zůstanu. Já to teď předvedu a zkusím to potom rozmotat. Udělám to tady jenom zlehká a nebudu dobržďovat. Jo, a stane se tohleto. Byla tady ta taková lehká paruka. Dá se tomu samozřejmě předejít tím, že maličko přitáhnu tu brzdu odhozovou, která vlastně udělá odpor celý té cívce, aby se netočila po dopadu, ale to dobržení palcem je vždycky dobrý. Každopádně, pokud s tím někdo začíná, doporučuju to utáhnout poměrně dost a postupně povolovat. Proházel jsem to tady tou povrchovkou. A nic, tak jsem to změnil tady na tohleto džerka v barvě okouna, protože těch okounů je tady dost, tak jsem si říkal, že by to mohlo fungovat. Druhý hod je tam, nechal jsem to padnout na dno, lehce jsem přicuk, rána do prutu a... Ty bláho. A máme jí. Nástraha v barvě okouna, je to ten plochej džerk s výrazným okem. Moc pěkný zážitek. A je přesně... Bylo vidět, že se někdy vyplatí změnit nástrahu. Barvu, tvar, způsob vedení. Krásně marmorovaná. Tohle uštěk je vždycky nebezpečný s ní takhle manipulovat nad suchou zemí. Lepší je si třeba zalézt do vody, pokud to aspoň trošku jde, protože když ta ryba vypadne z ruky, tak padá do vody a nemůže si ublížit, že tu rybu pouštím. A krásně velikou ploutev, ocasní to žíhání. Řekl bych podle toho, co předtím říkal Michal, že to bude asi taky mlíčák. Má větší ty ploutve, ale ruku do ohně za to nedám. Tak, teď hlavně nedostat trojháček do ruky. Jo, jak je slyšet, tak ta nástraha je ozvučená. Možná, že v tomhle pozdním odpolední, kdy ty ryby třeba moc nežerou, tak ta kulička, která rachotí, mohlo to mít vliv, ale těžko říct. Ty štiky se nezeptám, co jí vydráždila. Já jí to vyndám opatrně. Já tady koukám, že ji někdo už měl a utrh. Měl wolframový slabý lanko a přetrh to. Aha. Se zkusím podívat, jestli bude vidět. Nástraha ne. Tak. Možná to má ještě zdírek, no. Těžko říct. Jau. Tak
Ukážeme to na kameru, že teda opravdu někdo nezodpovědně asi chytal na rybičku a nechal jí to zažrat. Já zkusím otevřít tu tlamu, že to bude vidět. Je dobře asi vidět, že jí to lanko jde až do jístnu, takže opravdu někdo ji nechal zažrat a pak jí utrh. Snad to přežije, no, operovat jí to nebudu. Obrovská radost. Takováhle štíka se nechytá každý den. Smáčci. Nástrahy znalců. Smáčci. Top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci. A ryby budou šílet.